Do kongregace milosrdných sester svatého Karla Boromejského vstoupila už ve 14,5 letech. Letos to bude, jestli dobře počítám, 42 let. Nemá, jak sama říká, žádný utápnutý život někde v zastrčeném klášteře. Občas jí někdo říká sestra v akci a že těch akcí je. Je vychovatelkou v ústavu problémových chlapců, je učitelkou dramatické výchovy, je rozhlasovou moderátorkou, doma jezdí na rotopedu, jak jsem viděla na jednom z videí, venku na koloběžce, často se směje, má svůj facebookový profil a občas si dá pivo. Tak trochu jiná řádová sestra Boromejka Angelika Pintířová je dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítejte tady, dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí. Osobnost Plus. Ve 14,5 letech odchod do kláštera. Ptám se, co se děje v hlavě 14-leté dívky, když se k tomuhle rozhodne? Já myslím, že je strašně důležitý říct, že to první rozhodnutí není ode mě, ale že to je přijetí pozvání. A myslím si, že tomu úplně dobře může rozumět každý, kdo se zamiloval a za tím zamilováním šel a dorostlo to do lásky, protože to je opravdu jako velký rozdíl. Že v těch 14,5 nebo 13,5 vlastně přišlo to boží pozvání. Těžko se to vysvětlo nějak jako logicky, jako než by někdo zaklepal na rameno, řekl hele tady, ale prostě se to skládá z takových těch momentů a myslím, že to je opravdu podobné, jako člověk dozraje k tomu, že má přijmout tuhle profesi, tohle zaměstnání. Jo? Že taky to nějak dobře, v sobě... Ale stejně ve 14,5 letech je na přijetí jakékoliv profese relativně velmi brzo. Ale taky jdete do té střední školy a jasně, že těch 14,5, to je důležité říct, to nebylo rozhodnutí na celý život. Můžou spolu lidi začít chodit ve 14, v 15. Moje sestra, to bylo nějakých 17 nebo v kolik, když začala chodit se svým manželem a teď momentálně někde čekají další pravnouče. Jakože ten první krok člověk udělá po té cestě a pak samozřejmě je tam čas zjišťování, bylo to správně, nebylo to správně. Jo? Rozumím tomu tak, že jste mohla kdykoliv později a i jste s touhle šancí počítala předem, si to můžete rozmyslet a vrátit se do běžného života. Je to tak? Samozřejmě, na začátku je tam období kandidatury a v tomhle věku, když je člověku 14,5, tak další stupeň té formace může nastat až ve chvíli, kdy je plnoletý a kdy je i nějak profesně vzdělán, což v mém případě bylo po maturitě na střední zdravotnické škole, kdy mi bylo 19. Hmm. V průběhu toho kdykoliv mohu odejít. A jestli ještě můžu k tomu dodat, pak je další stupeň té formace a to je noviciát, který zase trvá 2 roky a ještě v průběhu toho noviciátu kdykoliv můžu říct zítra jdu domů. A vy v průběhu těchto let, kdy je to povoleno, jak jste řekla, jste ani jednou nezapochybovala, jestli tohle je ta správná cesta pro vás? Jakože tam nastávají obtíže, kdy je něco těžkého, že se člověk jako se mu stýská nebo něco takového, tak to tam samozřejmě je, ale na druhou stranu myslím si, že to každý ví, já mám třeba ráda sport, tak je to jakoby u sportovců, jo, že někdy prostě při tom tréninku si říkáte, mám já tohle zapotřebí, ale někde vnitřně jako vědí, že se zase na tu dráhu vydají. Jo, že... Ale přemýšlím, jaké to bylo pro vaše rodiče říci 14-leté holce s Bohem a teď čekat, jak se to vyvine, ale v každém případě nechat to dítě, to bylo ještě dítě v té době, odejít někam dopryč. Musíme říct, že to byla doba totalitní, takže já jsem odcházela, aniž kdo, kromě rodičů a mého bratra, tušil kam. Respektive lidi ve vesnici si mysleli, že odcházím do 9. třídy do Prahy, abych se vůbec dostala na střední školu. Protože můj tatínek, byť vynikající učitel matematiky, byl takzvaně nevyrovnán s náboženskou otázkou, takže byl jako pomocný dělník. A tuším, nějaký činovník na OVKSČ řekl, že 3 děti do školy dostal, 4. tam nedostane, i kdyby se na hlavu stavěl. Takže pro něho, musím říct, to bylo jako šance, že já se můžu dostat do školy. Maminka měla trochu starost, jestli to opravdu není jako dětský nápad.
ale prostě... Ukázalo se, že nikoliv. Ukázalo se, že nikoliv, ale jsem, že to nebylo jednoduché. Já jsem se ze šumavské vesnice ocitla v Žižkovském Pavlačáku, takže jsem si tam pěstovala aspoň narcisy pod stromem. Ne, ale vzpomenete si, jestli jste v té době zažívala nějaké dětské trauma, z ničeho jste byla překvapená? Něco nebylo tak, jak jste si představovala? Tak bylo rozhodně náročné přijmout z vesnice i velkoměstskou školu a ocitnout se jako v Praze. Na druhou stranu, on každý život přináší jako pozitiva, negativa. Já občas těm svým klukům říkám, víš co, chlapče, jenom z kopce se jezdit jako nedá, to si pak jako nezajezdíš, jo. Takže já myslím, že to je jako fakt podobné, jako když se vydáte na nějakou cestu nebo běžnou túru a řeknete si, že vylezete na ještět, tak v polovině cesty si taky říkáte, mám já tohle zapotřebí, proč tam lezu, ale víte, proč tam jdete a nějak jako vidíte, že to jako funguje. Já tady vzpomenu osobnosti matky Vojtěchy, která měla tu odvahu, byť předtím strávila 8 let v kriminále v 50. letech. A bylo to riskantní tady tyhle tajné domy otevřít, protože byl státní dozor nad církvemi a bylo to riskantní, že třeba půjde do toho kriminálu znovu. A ona nás přesto jako takhle přijímala. A ona kdykoliv se s námi potkávala a ptala se, tak první její otázka byla, asi šťastná? Jako kdyby tam v hloubi nebylo to štěstí, tak je to mylná cesta. Člověk jako fakt nejde do kláštera, jako že já něco dávám. Ale to, co odkládám, je proto, abych měla prázdné ruce pro to, co mi chce Bůh dát. Říká členka kongregace milosrdných sester Boromejka Angelina Pintí, Angelika, já to říkám pořád, Angelika Pintířová, která je dnešním hostem Osobnosti Plus. Taky připomeňme, že ten rok, když se tam vstupovala, byl 77. Je to tak? Čili charta a všechno, co s ní souviselo. Neměla jste v té době kdykoliv až do roku 89 nějaký problém s komunisty? Já jenom ještě řeknu, že pak jsme teda tady v Praze měli tajné domy a jeden z nich mi pak jako v uvozovkách patřil. A na tehdejší místní národní výbor přišlo udání, že si na nás mají dát pozor, že se tam může dít něco, co hraničí s protistátní činností. Já už jsem v té době pracovala v nemocnici na Slupy, to už bylo po maturitě. A protože někdy prostě Pán Bůh má takové své cesty, tak protože jeden z těch, myslím, že jako člen výboru KSČ na tom národním výboru, kde to všude vždycky bylo takhle provázané, měl známou hlavní sestru, on z Prahy 2, a ona se ptala našich vrchních sester, protože jsme tam bydleli dvě a pracovali jsme každá pod jedním primariátem a oni jako odpověděli, že vlastně jako neví, jaký je náš soukromý život, ale že kdyby takové sestry byly všechny, tak jsou spokojený, takže to usnulo. Vždycky řada věcí taky záležela na úplně konkrétních lidech. Vy mluvíte neuvěřitelně přesvědčivě o tom svém, o správnosti svého rozhodnutí, o svém vztahu k víře, k Bohovi a k Bohu. A v téhle souvislosti mě zajímá, že ten celý váš život přišel někdy okamžik, kdy vy sama jste zapochybovala? Jako o tom povolání v hloubi ne. Jako byly momenty, kdy to bylo obtížné. Třeba protože v té době jsme opravdu všechny studovali většinou střední zdravotnickou školu, nebo některé sestry byly kuchařky, ale většinou jsme byli ve zdravotnictví a pro mě byl například těžký moment v 18 letech poprvé vidět před očima zemřít člověka. Ještě to byl člověk, kterého jsem večer ukládala, měli jsme takovou v rámci praxe noční službu a bylo pak pro mě i těžké v praxi, protože jsem pracovala na interně, naučit se stát u těch umírajících. Jo, to bylo pro mě jako náročný moment, ale nebylo to jako, že by to neměla být moje cesta. Já si myslím, že tak jako člověk třeba jde do manželství a taky zjistí, že to má nějaké obtíže, ale na druhou stranu ví, že s tímhle partnerem je jako správně, že je potřeba... No a byly nějaké obtíže tohoto typu? Tohoto typu, provozím, že bych si myslela, že jsem někde špatně, to ne. To ne. To ne, jakože naopak, já jsem věděla, že třeba mohu odejít, nebo vstoupil tam i moment rok před mými doživotními sliby, kdy se najednou objevil muž, který o mě měl zájem a vzplanulo to po té stránce citový a opravdu jsem si musela teď jako řešit,
tak jako mám to tady všechno zahodit a vdát se nebo ne. A pak jsem si přesně uvědomila, protože jako manželství beru jako slib, nejenom jako, že si řekneme ano, ale opravdu v kostele se slibuje, že s tebou ponesu všechno dobré a zlé a nikdy tě neopustím. A najednou jsem si uvědomila, že já vlastně jakoby lidsky řečeno s někým chodím, už se chystám na doživotní sliby, čili mám před svatbou. Ono to funguje. Není to, že to nefunguje. A najednou někoho potkám. A ty jsem říkala, já kdybych teď odešla z toho kláštera a můžu, já bych nemohla poctivě tomu muži slíbit, protože my se vezmeme a já pak potkám nějakého souseda a takhle vzplanu a po každý jako budu měnit toho partnera. A že by mi to přišlo nepoctivé, jestli to říkám srozumitelně. Ano, ale jenom jste si jistá, že vztah k muži má stejnou kvalitu, a já se ptám laicky, stejnou kvalitu nebo sílu, jako vztah k Bohu nemohou existovat spolu vedle sebe? Určitě v rámci manželství ano, ale pak je ještě, jako to, když se vrátíme k tomu povolání, tak tam ten Bůh vstoupil a samozřejmě žena, prostě člověk je muž a žena dohromady, někdo nám chybí. To je taky vlastně jako šance člověka, že pořád jsme schopni jako přátelství a vztahů. To je šance člověka. A ten Bůh mi nabídl, že tohleto doplnění, který každý z nás potřebuje, mi doplní jinudy a jinak, než skrze manžela a vlastní děti. A musím říct, že to dělá. Že jsou momenty, kdy jsem zažila tak velké štěstí, že jsem si řekla ještě krok a já štěstím umřu. Není jich mnoho, ale jsou. A i například, jaký takový moment byl? Může to být zdánlivě paradoxní, ale třeba řízení auta, když jsem poprvé seděla v autě už jako řidič a úplně sama. A najednou jsem měla ze Smíchova odjet úplně sama, kde jsem vyložila někoho. A najednou jsem si říkala, no ale ty tu nejsi sama. A nastal moment, který těžko vysvětlím. Fyzické blízkosti a prostě jsem jako zážitku fyzické blízkosti někoho. Těžko se to vysvětluje někomu, kdo nemá tu zkušenost. Asi jako kdybych někomu vysvětlovala, jak se tančí, ale on vlastně nikdy netančil. Bylo pro vás atraktivní, možná to mohu použít tohle slovo, bylo pro vás atraktivní na tom životě, v klášteře nebo v kongregaci, že vlastně jste se zbavila takového toho všednodenního věčného konkurenčního boje, který probíhá v tom civilním životě. To jsou takové ty od těch velkých po ty úplné mini bojůvky, ale všichni to podstupujeme, kam nahory, kde je kratší fronta. Rozumíte, takových tisíce těch věcí. Ono se úplně těchto věcí taky nezbavíte. Musíme se. Na druhou stranu, kdyby chtěl někdo utíkat do kláštera, aby to měl snažší, tak se zlou potáže a zjistí, že to snažší není. Nakonec, když se třeba potkávají manželé po létech manželství jako zřeholníky, tak často říkají, a vy to máte jako jednodušší. A zase my si můžeme myslet, že to mají jednodušší. A to nejpodstatnější máme všichni stejné. A sice, že někdy máte pocit samoty i v tom manželství, já to vím i od těch lidí, kteří mají intimní vztahy, tak najednou zjistí, že prostě úplně člověk nám nestačí. Takže i v tom klášteře člověk jako zažívá samotu. A na druhou stranu, někdy byste ty okolo odstřelila na Mars, jako, jo, že společné soužití je taky náročné. Musíme se domluvit, je nás teď momentálně 27 ženských v jednom baráku, znáte to, to říkám i chlapcům v tom, kolik je ženských, tolik je způsobů věšení prádla, tolik je způsobů mytí nádobí. Takže tohodle obrušování... Dochází tam mimochodem někdy k nějakým hádkám nebo napjatým vztahům, nebo jste zvyklé prostě nějak víc? Podívejte, když člověk vstoupí do kláštera, tak to jako neznamená, že teďka jako děláte cvak a on jako najednou se nějakým způsobem změní. Ať manželství, nebo klášter, nebo jakýkoliv jiný život mohou být třeba lidé, kteří jsou sami, protože se věnují vědě nebo nějakému jinému poslání, tak je to vždycky cesta, která ten závěr bude mít až úplně na konci. Jo. Takže učíme se, ale jako občas prásknou dveře, občas jako zvedne někdo hlas. To by bylo, až jako kdyby to takhle fungovalo, tak je to i divné. To vidíte i v těch partnerských vztazích, kde to jako vypadá úplně všechno jako hladce, tak tomu taky nevěříte. Ale o to nejde. Nejde o to, že máme být nějaký úplně hned, ale že jsme na cestě, o něco usilujeme.
Já, když vás pozoruju během toho našeho rozhovoru, tak vy se opravdu buď smějete, nebo usmíváte. Vy vypadáte, někdy taky ne. Teď vypadáte na těch videích, které jsem si pustila, tak tam taky jako permanentně pozitivně naladěný člověk. Souvisí to s vírou? Nebo to souvisí s vašimi geny, co vám bylo vloženo, nebo jste se to učila, nebo co je především podepsáno pod váš téměř věčný úsměv? Věčný určitě není. Ale já myslím, že od každého trochu. Jsem určitě naladěním, jednak jsem čtvrté dítě po 11 letech, takže určitě naladěním jsem extrovertní, žili jsme pořád ve velké třigenerační rodině, takže to je dáno. Byli jsme i doma cvičení, že jsem slyšela, nechý, ona je malá, mě zase bylo řečeno, víš, oni jsou velký, nebo byli tam i staří lidé, takže se člověk učil i téhle určité jako toleranci. I vtip doma fungoval, občas někomu říkám, ty nemáš bratra, když jako, protože prostě bratři mají jiné vtipy než sestry. Čili dáno tady tím. Určitě je to dáno i občas jako prací na sobě, nebo čím je člověk starší, tím zjišťuje, že to, co mu bylo dáno, někdy jako kdyby se ztratí a musí trošku víc makat sám na sobě. Ale rozhodně křesťanská zvěst je radostná zvěst. A já se učím čím dál tím víc evangeliu a v tomhle je třeba velmi povzbudivý papež František, který jako nezastírá problémy, nezastírá věci, ale na druhou stranu nás jako učí, ale i můj patron Jan 23. papež, který vyhlásil koncil, nás vlastně jako učí, že nejsme na věci sami a že ta hlavní práce není na nás, ale je opravdu na Bohu, který je táta a chce nám dát to nejlepší. Musím se teď zeptat na relativně aktuální věc, a to jenom proto, že když jste přišla k nám do studia, tak jste se nám svěřovala, jak jste poslouchala debatu na Českém rozhlase Plus na téma ne úplně radostné pro katolickou církev i pro její oběti tedy. A to je ta kauza s neužíváním mladistvých. Líbí se vám, jakým způsobem se k té kauze staví pan Duka? Ono je těžké na složitou otázku jako velmi jednoduše odpovědět. Já na jednu stranu rozumím těm lidem, kteří jsou z toho překvapení. Já jsem se nepotkala s obětmi v rámci katolické církve, potkala jsem se s obětmi v rámci své práce. A je pravda, že největší část tohoto zneužívání bývá v rodinách. A i tam třeba často vlastní matka kryje. Tohle byl argument jednoho z těch diskutérů. Já teď nemyslím tím, teď chci říct, protože mi třeba někdo psal přes Facebook, jakože, že ho to bolí, protože třeba někoho zná a teďka mu to přijde, že se na něho hází špína. Tak tím chci vlastně říct, že rozumím těm, kterým to připadá, že se to teď najednou vyvalilo. A myslím si, že ze všech těch stran teď momentálně v tom fungují jako emoce. A emoce tak, jako že jedni se snaží to černobíle hájit, druzí se vlastně tím, jak se jedna naše sestra zabývá pomoci těch obětí, tak kdo to nezažil, tak asi jako nepochopí, proč mlčí 15 let, nepochopí, proč někam nejdou na policii něco vysvětlovat. Strašně narada vám do toho skáču, ale ptala jsem se, jestli se vám líbí, jak se na dané téma. Já bych to nechtěla úplně takto hodnotit, protože si uvědomuju, že i ti představitelé církve vlastně tam mají všechny tyhle ty skupiny. Jo? Že je bombardují i ta jedna skupina, protože přesně jako pro někoho přijde, jako jak on to takhle vlastně může, tím, že mi třeba psala paní, která jako řekne, jak ti biskupové můžou takhle se toho kněze nezastat, jo? Jak, když je tady prezumce neviny. Jasně. Takže vlastně bych jako nechtěla to úplně takhle hodnotit. Já si uvědomuju. Ale tak jinak nemáte pocit, že prostě je chyba, když už dlouhodobě se vysílá vzkaz těm obětem, že kdokoliv, komukoliv, cokoliv, jakkoliv se stane, tak se má svěřit na církevní půdě, místo, aby zněl vzkaz okamžitě, jak se vám to stane, tak běžte na policii, nahlašte to.
To z toho, co vím, nebo z toho i co vím, když jsem já sama potkala tu oběť, tak to vlastně není vůbec v tu chvíli jako možné jít. Je to asi jako, když má člověk jako hodně bolavou ránu, tak ji vlastně odkrývá někde před doktorem hodně jako v ústraní. Jo. Takže je to pro mě náročné ze všech stran a já sama se snažím v tom jako sama osobně nějak vyznat. A vlastně jediné, co pro to můžu já osobně dělat, je přijmout i ten fakt, že to je tak, jak to je. Jako, že bych to radši třeba viděla úplně jinak. Radši bych viděla, aby to vůbec nebylo. Tak nakonec to se týká života nás všech, ano, že musíme přijímat fakta tak, jak jsou. Jo, ale jde o to, jestli se přitom hodně trápíme, a nebo jsme se naučili být úplně imunní. Nejsem vůči tomu imunní. A vlastně jediné, co já jako člen církve, jediný malý můžu dělat, je, že i když to může někomu znít, jako kdo je mimo církev, jako banální, jo, ale já opravdu věřím v sílu modlitby. A teďka jsme v poslední době, kdy se modlíváme křížovou cestu. V daný moment to vkládám do zastavení, kdy je Ježíš obnažený. Jo, že vlastně jediné, co můžu, tohle celé vkládat tomu Kristu, který se úplně jako obnažil, vkládat tam především ty oběti, který se to opravdu týká a jsou opravdu oběti. A teďka ho na druhou stranu i chci zmínit tu oběť toho kněze, který se nedávno odhalilo, že po 8 letech byl očištěn. Jo? Že jako na jednu stranu chápu tu motanici všech těch jako náhledů a já sama těžko můžu říct, co je správně, co je špatně. Protože no ale prostě máte jenom, nějaký názor na to? Jako v daný moment, to jako třeba zdravotník, řeknu takhle, když někde něco hnisá a vy tu ránu rozříznete, tak to hnusně smrdí a teče to. A jako, ale je to zdravé to pustit. Je to zdravé, ale já jako zdravotník od toho nemůžu utéct. Jo? Takže vlastně jako člen církve to teď nesu s těmi obětmi, i s těmi, který třeba najednou se cítí, že ty oběti jako lžou, jo? Jako protože jsem třeba odpovídala zase někomu, kdo se cítí zraněn. A jako chápat vlastně všechny strany, a já to můžu opravdu jenom jako nést, dávat to do modlitby a přesně jak jste říkala, předtím jako neutéct před tou bolestí, ani si jako nehrát na to, že jsme nějací lepší. Říká Boromejka Angelika Pintířová, dnešní host Českého rozhlasu Plus, když jsme u těch relativních aktualit, tak jistě víte, že poslanecká sněmovna dneska bude rozhodovat a diskutovat o budoucnosti stejnopohlavního manželství. Máte na to úplně jasný názor? Mě docela zaujal už před možná 10 lety uveřejněný, protože v rámci práce s dospívajícími jsem chodila na různé semináře a byli tam psychoterapeuti Chvála Trapková, kteří vlastně už, myslím, že to bylo už před 10 lety, protože se věnují různým těmhle problémům, že oni právě si uvědomovali, že ty mužsko-ženské vzory potřebujeme. To znamená, vaše odpověď je ne. Myslím si, že to té společnosti uškodí. Že tak jako v řadě věcí chceme pomoct a přinese to řadu dalších problémů, který jsme neviděli. Když si třeba řeknu teď, dejme tomu, umělé oplodnění vypadá jako hrozně jednoduchá pomoc, ale existují o tom už různé filmy a problémy, kdy jako najednou, co s těmi zmraženými embryi patří otci nebo matce. Po této stránce mi třeba se moc líbí film Mamas and Papas, který zproblematizuje řadu těch věcí. Jakože, že to vypadá jako jednoduché řešení, vlastně my těm lidem pomůžeme, ale je to pro mě velká otázka, jestli jim opravdu pomůžeme, anebo si zaděláme ještě na větší problémy, protože bych řekla, že třeba institut a je i plno manželství, které nemají na adopci, ale je to třeba pěstounská péče. Ne, ale jasně, ale to v podstatě jakýkoliv nový přístup, nový produkt, cokoliv nového může přinést taky řadu problémů, ze začátku také přináší, ale z dlouhodobého hlediska, že pak ty věci hodnotit jako
prospěšné nebo neprospěšné. Vy si myslíte, že ani z toho dlouhodobého hlediska prostě není dobře pro společnost umožnit manželství osobám stejného pohlaví? Já si myslím, že umožnit jim vztah, ale zrovna jako zrovnocenit to s manželstvím, si osobně myslím, že to nebude dobře ani pro ty lidi jako takové, ani pro společnost jako takovou. Já bych řekla jednu věc, že dneska je takový tlak na to, že je potřeba mít vlastní dítě. A jeden z důvodů celibátu je i to, že plnohodnotný člověk je i ten, kdo nemá vlastní dítě. Jo, že ten tlak té společnosti je tady na to. A tím teď zase bych nechtěla, aby si někdo myslel, že tam jde o nějaké pohrdání těch lidí. A pak si ještě myslím, že se zapomíná na jednu strašně důležitou věc, že církev má nějaké ideály, ale pak je tady konkrétní člověk a řeší tu konkrétní věc. A na ty ideály ta církev nemůže rezignovat, ale současně musí chápat i toho konkrétního člověka. A tohle třeba moc vidím na papeži. No jasně, ale tady to vypadá, že ty konkrétní geje a lesby moc nechápe. Je to tak? Já si myslím, že naopak je mu i vyčítáno, že pro změnu... Mluvím o papežovi, mluvím o církvi obecně. Ale papež je hlavní reprezentant církve. To je Boromejka Angelika Pintířová, která byla se mnou ve studiu Českého rozhlasu Plus. Já vám moc děkuju, že jste přišla. A držím palce, ať se daří. Zdravím všechny posluchače a přeju krásný den. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techicí.